Dobrý den, zdravím naše diváky a naše posluchače. Dneska tady na Centrále Century 21 mám významného hosta a musím říct, že se osobně moc těším. Mým hostem je Vašek Tomanec, mladý podnikatel, člověk, který vede přes mentoring přes 3000 lidí, jestli to říkám správně, začínal ve 22 v Anglii, kdy si rozvážel jídlo. A ten příběh je neuvěřitelný, takže já, Vašku, děkuji, že jsi měl čas se s námi podělit o tvůj čas a tvoje znalosti. Vítám tě tady. Díky, Karole, za pozvání a těším se. Já, Vašku, mám na tebe, protože s tebou už bylo natočeno spoustu podcastů, takže jsou lidi, většina tě bude znát, ale kdyby byl náhodou někdo, kdo tě nezná, tak bych trošku chtěl připomenout tvůj příběh, protože je pro spoustu lidí velmi inspirující. Ty jsi po studii odjel do Anglie, nebo studovat do Anglie a tam si vlastně při tom, aby si vydělal na studia, si rozvážel jídlo a vyprávíš, což si každý pak může doposlechnout v různých podcastech, když tě bude chtít hledat, moment, kdy jsi uvědomil, že takhle žít nechceš. A pak si vlastně jako z mýho pohledu udělal určitý jako věci, které obrátily tu tvoji kariéru a dneska, když se podíváme, já nevím, 4 roky zpátky nebo dopředu, tak vlastně dneska tady v Čechách vedeš přes mentoring přes 3000 lidí, jsi speaker, který je respektovaný a zvaný na spoustu akcí, měli jsme tě i na Real Festu a vybudoval si pasivní příjem, investuješ do nemovitostí, takže vlastně jako z pohledu mladého člověka je to krásný příběh, který dál bude pokračovat. Líbí se mi tvoje vize, kterou máš pro Českou republiku, že by si chtěl změnit ten mindset, který v Čechách je z nedostatku na hojnost a říkáš těch svých vlastně materiálech, že stačí změnit 1% populace, aby se změnil jako zbytek republiky. Takže tohle je mi strašně sympatický. Líbí se mi, že jsi z té mladé generace, protože já už se dneska považuji za tu starší generaci a je inspirující vidět někoho mladého, kdo do toho takhle šije a ukazuje, co všechno je možné. Tak, Vašku, pojďme do té Anglie. Ten moment, kdy jsi rozvážel jídlo a seděl si tam s tou partou vlastně dalších kurýrů, který rozvážejí, kdy jsi uvědomil, že takhle ne. Jako, co se dělo uvnitř tebe? Určitě, abych tu dal trošku to backstory, tak na výšku jsem šel do Anglie, protože jsem si říkal, že tady v Česku je ta výška hodně o teorii, já jsem chtěl spíš tu praxi, což v Anglii ta výška je spíš na tu praxi, že máš pár hodin a pak jdeš do praxe, takže děláš různé projekty. A samozřejmě je to nákladné, například náklady v Česku bych měl pod 10 000, tam jsem měl 20-30 000 a to jsem nežil vůbec jako nějaký luxusní život, vůbec ne. Ale nájem, jídlo a tak podobně. Samozřejmě jsem musel si nějakým způsobem vydělat, rodiče mě neposílali v nějaké peníze, takže jsem se rozhodl rozvážet jídlo, že to bylo flexibilní, mohl jsem po škole sednout a začít rozvážet. A už jsem na začátku té vysoké školy měl tu myšlenku, že bych chtěl podnikat. Nebylo to ještě tak sexy, jak třeba nyní. Mně přijde, že dneska už každý 16letý já bych chtěl podnikat. Dřív to tak nebylo, ale cítil jsem, že jednoho dne chci. Ale hodně jsem to právě odkládal, až po výšce, až příští rok. Ale upřímně jsem měl jenom strach. Strach začít, že jsem si myslel, že nejsem dost dobrý, co si o mě ostatní budou myslet. Že tyto strachy se mě honily v hlavě. Tak jsem dával tu výmluvu později. A pak nastal právě moment, o kterém mluví, že jsem rozvážel jídlo a nechodily objednávky, takže jsem u Mekáče, kde to byl ten zlatý důl, na objednávky, ale nechodily. Tak jsem šel za tou skupinku rozvažečů, kterým bylo 30, 40, 50, takže byli starší než já. A jak jsem je poslouchal, tak jsem slyšel jenom výmluvy, nebo spíš stěžování. Nemůžu své rodině dát to, co bych chtěl, nemám na ně čas, práce mě nebaví. A já jsem si v ten moment řekl, bylo to, když se zastavil čas, kdyby vlastně okolní svět přestal existovat. A jsem si řekl, takhle sakra žít nechci. Bylo to fakt to silné rozhodnutí a zapálil se ve mně oheň a od té doby jsem vzal zodpovědnost za svůj život, už jsem přestal obvinovat, proč mě rodiče nedávají více peněz, nebo proč spolužáci nemusí pracovat. Všechny ty výmluvy, které jsem měl, a opřel jsem se do toho podnikání. Takže to byl takový velký moment a věřím, že každý z nás nějaký takový moment měl. Možná byl v práci, která ho nebavila, rozhodl se konečně do toho a šlápnout, nebo třeba měl nějaký špatný návyk a řekl si tak a dost. Tak takový moment jsem měl vám. A když jsi zažil ten moment, vlastně tohle uvědomění, že takhle ne, tak co se dělo potom, jako že jsi řekl vlastně, že jsi v minulosti přemýšlel o podnikání, teď si tohle prožil a vlastně co si
když si odcházel z té schůzky, co bylo potom? Začal jsem hledat cesty, takže začal jsem googlit YouTube, jak vydělávat peníze online. A jeden z těch business modelů, který se mě líbil, bylo mít marketingovou agenturu. Což znamenalo, že já seženu klienta, v mém případě e-shop, zaměřoval jsem se hlavně na zahraničí a najmu si experta, který třeba Facebook reklamu už dělá 5-7 let a on doručí tu službu. Takže já budu takový prostřední. A tak to začalo. Takže dával mi to smysl, koupil jsem si nějaké programy, kurzy, vlastně všechno jsem investoval ty peníze už do sebe. A řekl jsem si, že 90 dní budu dělat 3 aktivity. Natočím 10 videí, že dělat věci jinak. Třeba i v realitách mně přijde, že spousta lidí dělá stejné věci. Že málo kdo vyčnívá. Takže já jsem si řekl, jak oslovit klienty. Nudným e-mailem to dělá každý. Tak co kdybych natočil personifikované video? Takže každý den jsem si řekl, že natočím 10 videí. Poté jsem věděl, když ten klient na tu schůzku přijde, tak musím umět prodat. Za mě komunikace a prodej je skvělá dovednost. V realitách je to alfa omega. Člověk, který dobře se odkomunikuje, dobře prodává, tak bude mít dobré videoprohlídky, dobré reklamy, může si vytvořit osobní značku. Takže jsem si řekl, že každý den boostovat 2 hodiny tuto dovednost. A třetí aktivita byla meditace. Za mě je to skvělý návyk, který mě pomáhá se lépe soustředit. A používal jsem jak sportovci vizualizaci, že jsem si vizualizoval ty své cíle. A řekl jsem si, že 90 dní toto budu dělat. A chci se dostat na cíl $10,000 za měsíc. Což byl obrovský skok, to je přes 200 000 korun. Ale měl jsem v té době mentora. Já jsem ten cíl si dal upřímně v únoru, že ho chci dokončit do konce roku. Takže jsem si řekl, do konce roku zbývá 10-11 měsíců, to zvládnu. A ten mentor mi řekl, Vašku, věřím, že to zvládneš za 3 měsíce. A toto je důležitá lekce pro posluchače, diváka, že častokrát my se limitujeme. Takže on mě skrz nějaké jeho sebevědomí a důvěru ve mně, já jsem si řekl, tyjo, když to říká můj mentor, tak to nejspíš také zvládnu. A tak jsem si ten cíl zúžil na 3 měsíce. A prvních 62 dní se vůbec nic nestalo. Poslal jsem 620 videí, asi divák si dokáže představit, kolik lidí by to vzdalo. Jako každý nahrá 10 a nic. A já jsem cítil, že s každým videem jsem lepší v komunikaci, každé video je trošku, má lepší drive. A tímto způsobem jsem vytrval. A já to nazývám efekt hokejky, že dlouho se nic neděje, takže 62 dní žádný progres a pak jako hokejka to začne jít nahoru. A v těch 28 zbývajících dnech jsem šel z nuly na těch $10,000. Vašku, já tohle ten příběh vlastně znám a mě zajímá, kde jsi vlastně jako najednou ve 22 přišel na to, protože já znám spoustu lidí, kteří jsou v realitách a nemají mentora. Já když jsem šel do reality, tak jsem měl mentora, který mě trénoval. Nebejt jeho, tak bych nikdy nedosáhl síně slávy, neměl pasivní příjem, takže já to považuji za jednu z nejdůležitějších věcí. A kde ty jsi přišel na to, jdu si dát mentora? Už nějakou chvíli jsem věděl, že investice do sebe je lepší než cokoliv jiného. Jako mohl jsem dát 20 000 do akcí nebo nějakým způsobem si vzít byt na hypotéku, ale to by mě nikdy nedalo tu návratnost, kterou já jsem získal, hlavně na tom začátku. Takže já jsem dostal dokonce stipendium, asi 30 000 korun na učebnice, já jsem všechno utratil za knížky. Takže už jsem měl takovou tu mentalitu investovat do sebe. Fakt. A kde se vzala ta mentalita? Jako, já vím, že jsi ze Zlína, takže je to vaše baťovský ego tam podvědomí. A nebo kde se to vzalo, jako, že už si takhle přemýšlel? Určitě velký dopad mělo, že jsem na Gimpu kamarád Jareka mi dal knížku Bohatý táta, chudý táta na půjčení. Já jsem si to přečetl a i když jsem předtím neměl rád čtení, vyhýbal jsem se tomu, tak najednou to, co jsem četl, bylo záživné, zábavné, poučné. A v ten moment jsem si vytvořil tu zálibu v knížkách. A poté, když jsem šel na výšku, knížky. Poté se otevřel seminář Tonyho Robbinse v Londýně. Že bylo pro mě v té době spoustu peněz, ale zase rozvážel jsem jídlo, abych si to mohl dovolit. A poté, když jsem začal být v tom oboru marketingu a věděl jsem, že je jeden člověk v Anglii, John právě, s kterým jsem se poté zkamarádil, že už dokázal těch $10,000, ten můj cíl, tak jsem si řekl, kupuju si rychlost. I když jsem si jeho mentoring koupil na splátky, ne, že jsem si na to půjčil, ale rozdělil jsem si tu platbu, tak to byl obrovský urychlovač.
Takže vlastně ta první knížka, kterou ti ten kamarád dal, tak vlastně nastartovala tady tu chuť jako po vzdělání v osobním rozvoji. Jo. Přesně tak. Já myslím, že často člověk potřebuje ochutnat, co mu to dokáže přinést. Že jakmile si uvědomí, wow, já jsem tady utratil 500 korun a získal jsem takovou hodnotu, no utratil jsem 10 000 a získal jsem takovou hodnotu, nebo klidně pak to může být stovky tisíc, ale stále pokud je tam ta hodnota, tak ten člověk si řekne, já si kupuju rychlost. Někdo před tebou tu cestu vyšlapal a ty si koupíš jeho chyby, jeho vědomosti, jeho znalosti, abys ty chyby poté neudělal. Jako málo který, žádný vrcholový sportovec není bez kouče. Ale často lidé to chápou ve sportu a už to třeba nechápou v jejich profesi. Si myslí, že došli na nějaký milník, já už nepotřebuju. OK. Takže děkujeme kamarádovi, který měl tu odvahu ti tu knížku dát. Protože věřím, že tě oslovil asi s nějakou nabídkou třeba podnikání, ne? Ano, LR Cosmetics, takže děkujeme za to, že vlastně ti ovlivnil tím vlastně způsobem život. Je jedna knížka, která může změnit člověku úplně směr. Přesně tak. Potom jsi zmiňoval 90-denní výzvu. Já vím, že ty s tím hodně jako pracuješ i ve svých programech. Na to si přišel jak? Jako, že si řekneš, ale tak 90 dnů jdu jako dělat něco. Já jsem si opravdu uvědomil skrz tu moji nějakou první výzvu, že malé krůčky se násobí. To byl taky game changer. Když to divák pochopí, tak pochopí, jak třeba se na věci připravuju. Já jsem se například chtěl zlepšit v prodeji i jednou v přednesu minulý rok. To byl hezký příklad. Že jsem věděl, že mě čekají nějaké přednášky a mohl jsem studovat 2 hodiny jednou týdně. A já jsem si řekl radši 30 minut každý den. A první měsíc trošku člověk se zlepší. A pak druhý, třetí měsíc najednou začne cítit, wow, najednou mi to jde, najednou si s tím už dokážu hrát. Takže já jsem si uvědomil, že malé krůčky každý den jsou mnohem lepší, než jednou za čas takový ten spike, jak člověk najednou, tak teď do toho šlápnu. Yes. A pak za týden zase jde dolů. A často co lidé mají nějaký projekt, například dejme si napsat knížku, nebo vybudovat portfolio nějaké. Najednou se to zdá jako obrovský balvan. A ten člověk neví, kde začít. Napsat knížku, kde mám začít, nebo vybudovat 50 milionů v portfoliu, kde mám začít. A když ten člověk si to rozkouskuje na malé kručky, třeba napíšu 100 slov denně, nebo každý jen 30 minut budu studovat S-Reality nebo nějaké podcasty, tak najednou ten velký balvan se nezdá tak velkým a člověk může začít. Člověk často řekne, až bude ten perfektní čas, tak začnu. Až dokončím ten projekt, až budu mít děti, až dostavím barák. A ten čas nikdy nepřijde. Yes. Takže proto jsem si řekl, rozkouskovat to na malé části. Zároveň, Ty Vašku, jako mě tohle, je to strašně moudrý a mě vlastně jako, já chci přijít na ten tvůj jako mindset v těch 22 letech, že jsi jako tohle uvědomil, protože spousta mladých lidí takhle vlastně jako nepřemýšlí, že když budu něco vytrvale dělat dlouhou dobu, že pak z toho bude obrovský úspěch. Jako kde jsi na to přišel v těch 22 letech? asi to opravdu bylo, že já hodně dávám důraz na to přemýšlet nad věcma. Já to nazývám think time, čas přemýšlet. A dejme tomu, že by mě zajímalo, co je strach. Jo, taková jako myšlenka, co je vlastně strach? Tak já nepůjdu na Google a nezačnu psát, co je strach. Já si stoupnu před tabule a nějaký čas se ptám otázky, co je to z tvé zkušenosti, kdy jsi to zažil. To samé bylo tady. Vašku, jak můžeš dosáhnout úspěchu? Když rozebereš úspěšné lidi, takže takhle si sám ze sebou už jako se takový sebekoučem. A vlastně člověk si uvědomí, že si hodně těch principů ucelí. Často, když člověk třeba přijde do mé komunity, tak najednou si říká, konečně to chápu, četl jsem to v knížkách, ale nerozuměl jsem nikdy, jak to aplikovat. A já vždycky přemýšlím, jak to zjednodušit. Že vysvětlit něco složitě je jednoduché, ale vysvětlit to jednoduše, to zabere spoustu času. Takže já fakt podobně mám asi 4 tabule a to je můj nejlepší kamarád, co se týká, když studuju nebo snažím se vymyslet nějaké nové principy. Okay. A zároveň ještě, abych tomu dodal, kdyby člověk si řekl, budu to dělat 12 měsíců, tak pro spoustu lidí se zdá to jako moc dlouho. Zároveň, kdyby si řekl, budu to dělat 21 dní, jak se často říká o návicích, tak za mě je to zase málo na to, aby viděl výsledky. A vidím, že těch 90 dní je takový jako sweet spot, kdy člověk si řekne, to se dokážu zavázat na 3 měsíce a zároveň je to dostatečně dlouho, aby viděl nějaké výsledky. Řekni mi, vlastně jsi říkal, že jsi 63 dní
posílal 10 videí denně, žádný výsledek. Co se ti jako dělo v hlavě, protože spoustu, já když trénuju makléře a někdy děláme třeba volání, tak spousta lidí měli 10 telefonátů a pak by no, to nefunguje. Já říkám, no tak to je, když jdeš tu poslední 10krát vedneš činku a řekneš, ono to nefunguje, ale to jako v tom musíš být vytrvalé, dělat to opravdu dlouho. Co se ti jako dělo, protože spousta lidí má mentalitu toho, ale 630 videí, jako spousta lidí by to zabalilo. Přesně tak. Já to vnímám tak, že spousta lidí se spíš soustředí na ten výsledek. Já se soustředím na to úsilí a na ten růst. Upřímně v nějaký moment mě bylo jedno ta finanční odměna. To bylo bonus. A mě bavilo to, že s každým videem jsem lepší. Například i tento rok, když jsem hodně říkal ano, tak na začátku roku ty přednášky byly na vysoké škole, na gymnázium, malé třídy klidně, ale já jsem věděl, že to není o tom dostat za to zaplaceno, ale to, že můžu trénovat. Takže já miluji ten růst. A pak co se stane? Pak najednou Realfest, 1000 lidí. To je největší tradingová konference, já jsem udělal pro 1150 a najednou se to zase začalo nabalovat. A toto člověk nevidí. On vidí, jak se Vašek dostal na pódium před 1000 lidí. Ale nevidí, že na začátku roku to bylo 25 lidí ve třídě. Takže já jsem tak miloval tu cestu, že mě ten výsledek byl jako bonus. A to říkám často lidem, my se můžeme hnát za nějakým cílem 2 roky. A pak co? Otevřeme šáňo, možná týden si to užíváme a pak řekneme, tak kam dál. A dáme si další cíl. Takže pokud ty si neužíváš tu cestu, tak 2 roky se zhnal za něčím, jenom abys pak týden oslavoval, to je za mě prázdné. Když vlastně někdo takhle startuje svoji kariéru, je tam důležitý vybrat si tu cestu, protože vlastně když děláš něco, kde ten výsledek je třeba za rok, tak aby tě ta cesta bavila, jak je důležitý vlastně v tom věku, v kterém jsi byl, vybrat si tu správnou jako cestu, nebo jak vlastně mladí lidi přemýšleli? Už v té době bylo hlavní začít. Upřímně, pokud bych udělal i šel do realit, tak bych neudělal špatně. To hlavní bylo najít nástroj, kde ten růst je rychlejší, protože jdu do akce. Takže já, kdybych 4 roky četl knížky, tak budu chodící knihovna, ale nebudu mít výsledky. Je to jak člověk, kdyby si četl 4 roky o studeném navolávání a pak ty jsi mu dal telefon, tak může mít přečtené všechny knížky, ale to neznamená, že bude dobrý v navolávání. Proto já říkám lidem, pokud jsou mladí, první věc, aspoň na 3 měsíce buď odcestovat, takže například během prázdnin najdete si brigádu ve Švédsku, v Americe, v Austrálii, to je jedno, osamostatnit se, nebo pokud studují vysokou školu, tak 6 měsíců si jděte semestr v zahraničí. Ne takové to, že člověk přijede domů, maminka mu vypere, naváří, tady máš kapesné a ten člověk se neosamostatní a pak ve 28 vůbec neví, co dělat se svým životem. Druhá věc je, co nejdřív si najít nějakou brigádu, stáž, kde vlastně se naučí ty hodnotné dovednosti. Ať už jsou to reality, i kdyby to mělo jít do financí, nebo nějaký network marketing, nebo nějaká agentura, nebo nějaký prodejní tým. Vlastně v těchto oborech jednak se naučí nejdůležitější dovednost. Prodej a komunikace. Naučí si vydělávat své peníze a častokrát v takovém oboru, čím si lepší, tím víc vyděláš. A to se mně líbí. Například pokud si v prodeji a za chvilku se zlepší, že neuzavíráš 1 z 5 schůzek, ale 2 z 5, bude to i reflektované na tvém životě. Řekni mi, ty vlastně v těch 90 dnech si říkal, že jsi se zaměřil právě na prodej, na komunikaci a na vizualizaci. Ano. Na tohle si přišel zase jak? Já jsem dlouho četl Apple, Google, začínají lidé meditovat, že to mají meditační místnost. Tak jsem si říkal, OK, tak to zkusím. Spousta lidí je skeptických, to je pro mnichy náboženství. Říkám, OK, dělá to Google, Apple. Tak jsem začal jenom meditovat, soustředit se na svůj dech. V prvé řadě jsem si uvědomil, jak ta naše mysl je jako dálená. Najednou tam se jim nestihlo tamto, včera ještě tamto. A začal jsem se jenom soustředit na svůj dech. A po nějakých týdnech, ne hodinách, ale týdnech trénování, se stalo to, že jsem začal být klidnější. Lépe jsem se soustředil, což v dnešní době je klíčové. Jak jsme se bavili, dneska máš desítky projektů, 1000 notifikací, 1000 videí, které bys mohl sledovat. Takže člověk, co se lépe soustředí, vždycky bude mít navrch. A pak
jsem začal přemýšlet, že proč basketbalisti si vizualizují, proč Conor McGregor si vizualizoval. A začal jsem zjišťovat, že když my si vizualizujeme něco, co každý z nás dělá, jenom na ty nejhorší věci většinou, tak když si vizualizujeme, takže intenzivně přemýšlíme, můžeme to nazvat, tak to naše tělo nezná rozdíl mezi, jestli se to opravdu děje, nebo jenom v naší hlavě. Proto člověk sedí na gauči, pohodička a najednou, co když zaplatíš příští ten hypotéku. A najednou srdce se rozbuší. Najednou se mu začnou potit dlaně. A on sedí na gauči, ale začal intenzivně přemýšlet na jakým nejhorším scénářem. A jsem si řekl, co kdybych začal intenzivně přemýšlet, vizualizovat si, že ten můj cíl $10 000 už je reálný, že už se to stalo. A v ten moment, po nějakých x dnech, já jsem se začal cítit, že už je to realita. V čem to bylo důležité? Že jsem šel na prodejní schůzku a už jsem se necítil jako student, který začíná, a už jsem se cítil jako úspěšný podnikatel. Najednou jsem mluvil trošku sebevědoměji a to mělo dopad, že ten cíl se stal reálnější. To stejné přednes. I přesto, že jsem pozýval na spoustu přednášek, tak to nejsou stovky za rok. Takže já můžu trénovat párkrát do roka. No to není dostatečné. Proto já trénuju ve svojí hlavě. Třeba Realfest, ve své hlavě jsem přehrával, že mě uvádějí, jdu na pódium, přednáším sebevědomě a na konci lidi tleskají, protože jsem jim předal spoustu hodnot. Když jsi začínal s tou meditací, kdyby náhodou ještě někdo třeba se tomu nevěnoval, jak jsi meditoval, jak vypadaly ty první meditace, na co se soustředil vlastně, jak časově, jak to bylo? Já doporučuji lidem 15 minut. Hodně si diváka to zaujalo, tak na mém YouTube je zdarma vedená meditace ode mě, stačí Václav Tomáš napsat meditace. A ze začátku to bylo soustředit se jenom na svůj dech. Takže soustředím se na svůj dech, jak jde dovnitř s nádechem, s výdechem ven a najednou začnu myslet, co budu dělat zítra. V ten moment člověk si to uvědomí a vrátí se zpátky. Za 10 vteřin začne myslet, jejda, včera jsem nevyzvedl balíček ze zásilkovny. Uvědomí si to a vrátí se zpátky. To je meditace. Spousta lidí si myslí, zavřu oči a nebudu mít myšlenky. Hodně štěstí. A pak mi řeknou, víš co, Vašku, já neumím meditovat, mně to prostě nejde. Ne, to jenom znamená, že jsi nevycvičený. Je to jak jít do posilovny, tak si nenaložíš 100 kg na bench. Prostě začneš pomaličku. Doporučuji 15 minut, doporučuji vedenou meditaci, protože například pokud je to moje vedená meditace, tak já tě vracím. Já řeknu, pokud se zrostili, vrať se zpátky. Takže je to jednodušší. A pak v té poslední 5minutovce zakomponuju tu vizualizaci. A to může být jak filmová scénka. Takže já jsem si vizualizoval úplně na začátku, že vstávám, takže jsem ve svém pyžamu, takže jsem viděl tak, jak to doopravdy je. Z tohoto pohledu, ne z třetí osoby, ale kdybych to byl já. Jdu k počítači, podívám se na platební bránu a tam vidím těch $10 000. V ten moment řeknu, zvládl jsem to, běžel jsem do obyváku a řekl jsem, mami, tati, já jsem to dokázal a dal jsem si s nima high five a oslavoval jsme. A tohle jsem si vizualizoval stále dokola. A jak jsem říkal, po x opakování jsem se začal cítit, já už jsem to zvládl. Jakou roli tam hrál vlastně konzultace s tím mentorem, který si vlastně si nějak našel na začátku? Jak často jsi s ním byl v kontaktu, jak často jsi se s ním radil? Měli jsme jeden hovor týdně, takže jedenkrát týdně online hovor hodinku a pak jsme byli na Telegramu nebo na WhatsAppu, kde já jsem mu denně posílal takové mini záznam toho dne. Takže čau Johne, dneska den 5, svoje aktivity jsem splnil, trošku jsem měl strach odpoledne, nebo trošku jsem dělal špatný návyk, takže vlastně takhle jsem mu zhrnul ten den. Takže to bylo velice intenzivní, aby on i hned mi mohl dávat zpětnou vazbu, co zítra můžu dělat jinak nebo lépe. A když jsi s ním pracoval vlastně na tom začátku, po nějakém vlastně jako kurzu, nebo když jsi to našel, tak jak ta spolupráce začínala? Ty jsi stanovil nějaký cíle, nebo jo, jde mi o to vlastně nastartování toho rozvoje. Určitě. Bylo to právě, že jsme si dali ten jasný cíl, na základě toho jsme si rozebrali ty klíčové aktivity. To byla ta suma, jo, kterou chceš vydělat? Ano. A bylo ti pomohl jí nějak jako usměrnit, nebo naopak? Právě já jsem jim měl na Johne, dneska je únor, já bych chtěl do konce roku. A on řekl, myslím, že to zvládneš za 90 dní. Takže on právě byl ten, co mě popohnal. Což opět, když jde člověk cvičit s trenérem,
tak normálně vydal 8 opakování, najednou dá 10, protože mu řekne ještě 2, ty co ještě 2, tak jo, a zvládne to. Takže takovou tam hrál roli a co se stalo, že po těch 90 dnech jsme si tak sedli, že jsme pokračovali a už to bylo na úrovni, pomáháme si jít dopředu společně a pak jsme dokonce založili i firmu, takže ten mentorský vztah se pak změnil v kamarádský. OK, to znamená, ty jsi nastavil po konzultaci s ním nějakou laťku, který si dosáhnout, pak jste si dali nějaké činnosti, které k tomu povedou, nebo jak? Přesně tak. Takže jsme se zamysleli a John mě jak kdyby vedl, OK, pokud potřebuješ třeba 5 klientů, jak získat 5 klientů? Dobře, pokud si zvolíme tedy video, tak zhruba, kdyby měl 2% úspěšnost, teďka si vymýšlím, tak je potřeba udělat tolik videí, což znamená 10 denně. Takže jsme to rozkouskovali, opět, jak jsem říkal na začátku, ten velký balvan, jak jít z nuly na takovou sumu, ale ten velký balvan jsme rozkouskovali do menších kroků a tím pádem já jsem nebyl přehocený. Ježíš, jak to zvládnu, to nedokážu. Nejenom, Vašku, vstaň, natoč 10 videí, studuj prodej, vizualizuj si a to mě zabralo 3-4 hodiny a do toho jsem ještě chodil na školu. A ty videa, vlastně to byly oslovovací videa za účelem získat jako kontakt s klientem, jo? Přesně, ten cíl byl dostat ho na schůzku. A ty vlastně si byl úplně na začátku, nic si neprodával, neměl si zkušenosti, jak vlastně nastavovat nějaký internetový obchod, tak vlastně jakoby když si vzal tu sebedůvěru, tu schůzku vlastně domů, proč se ptám, spousta makléřů říká, já nemůžu volat, dokud o těch realitách nebudu vidět všechno. A kolikrát stráví prostě hodiny a hodiny studováním nějaký nemovitosti a pak tam zavolá a ta nemovitost už je dávno prodaná. Takže já kolikrát říkám, je lepší zavolat, mít nějaký základní jakoby body, ale jít do akce. Jak jsi to měl? Přesně tak, učit se akcí. Neznamenalo to, že vlastně teďka jsem úplný amatér a nějakým způsobem to uzavřu. Ne, já jsem věděl, že nějaké ty schůzky budou trvat nějaký čas se k ním dopracovat, takže pak jsem využil ten volný čas, abych si studoval, například o tom oboru, a opět já vždycky přemýšlím, jak se danou dovednost naučit co nejrychleji. Takže já jsem se neučil marketing z knížek nebo z YouTube videí, ale já jsem tomu expertovi, co jsem mu řekl, jakmile budu mít klienta, tak ti ho dám a dostaneš nějakou odměnu finanční, tak já jsem ho využil jako zkratku. Já jsem se ho zeptal, proč si tady zapl tu reklamu, proč si ji vypl, proč to fungovalo, proč ne? Takže já jsem šel přímo k tomu zdroji, místo toho, abych si četl knížky. Často je to v prodeji, lidé se mě zeptají, jakou knížku si mám přečíst. A já jim řeknu žádnou. Protože prodej je hodně o řeči těla, tonalitě, to nikdy z knížky se nenaučíš. Takže to, co člověk může udělat v prodeji, roleplay, každý den 30 minut s kolegou, předstírej, že jsi klient a já ti prodávám. Pak se vyměníme. Poté ideálně si to nahrajte a podívejte se na záznam. Ty, co jsi tady dělal s rukama, pořád se prohrabuješ ve vlasech. Například skákal si tomu klientovi do řeči. A tímto způsobem se člověk naučí 10krát rychleji, než třeba jen z knížek. A ty vlastně to byla jedna z dovedností, kterou si trénoval. Jak probíhal ten dennodenní trénink prodeje? Část toho byl právě roleplay, takže jsem si našel pár lidí, kteří byli v podobném oboru nebo také prodávali a vyměnili jsme se. Volali jsme hodinu, 30 minut předstírej, že jsi klient a vždycky jsme si řekli, mám být přísný nebo lehký. Takže jednou za čas buď lehký, jednou za čas přísný. Poté to bylo hodně, že jsem trénoval před zrcadlem. Že před zrcadlem se vidíme. Takže já jsem ten skript, který jsem si namyslel, jsem trénoval před zrcadlem. A pak hodně jsem studoval své schůzky. Jelikož to bylo online, tak bylo jednoduché si to nahrávat. Takže já jsem pak klidně hodiny si jenom pouštěl ten záznam a díval se, tady to můžu vylepšit. Tady jsem skákal do řeči. Tady jsem tu cenu řekl nesebevědomě. A na tom hodně lidí spí. Nad nějakými záznamy. Že my, když se nevidíme, tak my nevíme, co děláme špatně. Proto je skvělé třeba, teďka natáčíme podcast. Já se na ten podcast podívám a zapíšu si věci, Vašku, tady jsi to mohl říct lépe, tady jsi mohl něco udělat jinak. Takže neustále je to ten feedback, že jdu do akce, zreflektuju a jdu znova do akce. Tím pádem takhle si získal první zákazníky. Jaký byl pocit, když jsi získal toho prvního, protože ten je vždycky na to člověk nezapomene, ne? Masakr, protože jsem byl ještě u bývalé přítelkyně, tam měla růžový pokojíček a z něčeho nic klient si zarezervoval schůzku a ten klient vyšel. Byl to úplně první klientka v tomto případě z Texasu
A já si pamatuju tu euforii, že jsem uzavřel klienta, když jsem byl v růžovém pokojíčku. A byl to krásný moment a zároveň trošku bolestivý, že když jsem to pak šel oznámit přítelkyni bývalé, tak vlastně to bylo jako super, pojď se dívat na Tauku. Takže já jsem měl tu motivaci to dělat i pro nás, pro naši budoucnost. Ale cítil jsem, že konečně jsem něco dosáhl hmatatelného a vlastně nebyla tam ta zpětná vazba. Což v té době mělo obrovský dopad na moje sebevědomí. Dneska už ne, ale v té době určitě. OK. A tam se teda po 63 dnech se zlomil první klient, pak už to začalo jako narůstat, že ten ty hokejky. Přesně tak, ale pak se dostalo den 90, ta částka, což je jako zajímavé, že člověk si řekne za 90 dní a poslední den se to stane realitou. Ale to je to, já si pokládám otázku, když si něco ve svém životě přestat dělat, že bych si třeba teďka řekl, že mám ty YouTube videa dělat, já si vždycky zeptám, Vašku, co kdybys to den 62 vzdal? Co kdyby si den 62 řekl, to asi není pro mě, to nefunguje, natáčet videa, to nemá cenu. Tak tady dneska nesedím a rozhodně nemám ten život, na který jsem pyšný, že mám. Mě v tomhle vždycky inspirovali sportovci, když jsem koukal na hokejový zápas, vlastně je to 1-0 a prostě oni do poslední sekundy bojují o ten gól a říkám, když jsem dělal vlastně aktivně jako reality a dělali jsme business ve velkým, tak jsem si vždycky říkal makléřům, pojďme reality dělat jako hrajou hokejisti. Prostě do posledního dne, do poslední minuty, než se zazvoní ten gong. Prostě to je kolikrát člověk jede, jak si říkal, 63 dní, tak to už se tím musí v hlavě kolikrát odehrávat, jakoby hrajou ten zápas a znovu prohrajou, ale jako dojezd to do toho poslední sekundy a ono se toho změní, tak to je super. Co se dělo potom vlastně? Začal si nabírat nový klienty, vytvořil si příjem, co bylo dál? V té agentuře jsem pokračoval, takže noví lidé, víc klientů, to vlastně rostlo, dá se říct, konzistentně. Ale pak za mnou začali chodit lidi z oboru, kteří taky byli mladí, třeba taky viděli tu agenturu jako nějaký směr, kterým se vydá. Řekli, Vašku, já už se snažím rok. Jak to děláš? Takže lidé si myslí, že nějakým způsobem jsem začal aktivně koučovat. To bylo, že ti lidi přišli za mnou a začali mi psát, tak jsem jim odpověděl. A pak někdo napsal, zaplatím ti tvůj čas. Chci x hodin, kolik to bude stát. A úplně, to je zajímavé, to se mi nikdy nestalo. Tak jsem si vymyslel nějakou částku a začal jsem koučovat jednoho člověka, 2, 3, 4, 5, 6. A pak se to dostalo do bodu, že ten můj čas už vlastně byl na stropu, že už jsem nemohl nabírat nové lidi. A tak s tím kamarádem Johnem, který koučoval, jsme si řekli, co kdybychom založili něco společně. Že co jsme měli společného oba, že jsme věřili, že 80% úspěchu je mindset. To, jak to máme nastavené. Že často to nejsou ty strategie. Že tady ti lidi za mnou přišli a řekli, Vašku, já mám stejné kurzy jako ty. Já mám přístup ke stejným videím jako ty. Jak to, že já za rok mám jednoho klienta, ty za 3 měsíce máš tolik klientů. A já jsem si říkal, to nemůžou být ty strategie. Že ty strategie mají všichni. Je to, jak dostat se do formy. Každý zná strategii, jak se dostat do formy. Je to jednoduché. Ale 80% je to naše vnitřní nastavení. A tak společně s tím Johnem jsme si řekli, pojďme to dělat skupinově formou kurzů, online coachingu. A tak jsme založili firmu zahraničí a za ty 2 roky jsme koučovali přes 2000 lidí z 65 států světa. Hezky. Dneska vlastně tuhle firmu už si pustil a věnuješ se vlastně České republice, kde si získal tu vizi, změníme Českou republiku. Protože mně se ta vize líbí, jsem součástí Century 21 světové jedničky v realitách, zároveň MBA podnikání, kde ty cíle jsou podobné, pojďme měnit vlastně to podnikatelské nastavení a vychovávat úspěšní lidi v Čechách. Byli jsme s Johnem v Dubaji, měli jsme hezké Airbnb a já jsem cítil, že už naše vize se trošku rozcházejí a nikdy jsem, že si našeho přátelství tak cením, že jsem cítil, že už by to mohlo být v budoucnu na úkor přátelství a že už tam to srdíčko není. Já jsem cítil, tak jo, pomohl jsem 20 lidem v Americe, 20 v Austrálii, ale je to takové jako malé tábory. A tak jsem si řekl, Johne, promiň, dám si 4 dny v jiném hotelu. Když jsem si dal hotel, telefon pryč, počítač pryč. To dělám minimálně jednou za rok. Nebo když cítím, že jsem na rozcestí. A opravdu jenom ty 4 dny jsem se zamýšlel, Vašku, co chceš?
Jako už máš finanční zázemí, máš dovednosti, co by si chtěl. A zhruba po dnu, 2 přišla myšlenka zavřít tady tu coachingovou firmu. Což moc nedávalo smysl, ta firma prosperovala, finance, reputace, dobré výsledky. A já jsem věděl, že když tenhle hlásek to řekne, ta intuice, tak jsem věděl, budu poslouchat. Takže už nějaký druhý den jsem věděl, tady ta kapitola končí. A řekl jsem si, i kdybych následujících 6 měsíců jenom měl zjišťovat, co opravdu chci, tak to bude stát za to. A už asi ten 3., 4. den jsem volal právě Andymu, který tady před chvilkou jste se poznali, který je taková moje pravá ruka v podnikání. A já jsem mu chtěl zavolat jenom, že už v té firmě nebude pokračovat, takže i jeho nějaká role tam už nebude. A v ten moment jsem vlastně vychrlil a místo toho uděláme. A teď jsem řekl, bude se to jmenovat The 1%. Naše mise bude, pomůžeme 1% republiky a když to splníme, tak skrz tu její změnu poté se ovlivní 10% a poté dokonce celá republika. Takže opravdu to bylo jak nějaký jako download nebo stažení a takhle jsem to jenom řekl. A v následujících hodinách jsem napsal 33 business kroků, které uděláme. Dneska jsme na kroku 73, takže všechny se splnily. A firma Do 1% za 14 měsíců dokázala spoustu věcí. To znamená, klíčový bylo vzít si ten svůj čas pro sebe a dávat si ty správné otázky. Přesně tak, protože v dnešní době lidé tak spěchají nebo mají tolik notifikací, tolik povinností, že kdy člověk sám ze sebou tráví čas. Když už nějaký čas má, tak většinou Jasně, telefonáty, tyto věci. A poté, když si člověk dává nějaké cíle, tak většinou jsou ovlivněny to, co viděl na sociálních sítích, nebo to, co slyšeli v podcastu. Místo toho, aby se zastavil a řekl si, Vašku, co ty chceš. Ne, co druzí chtějí, ne to, co jsi viděl na sociálních sítích, co ty chceš. A často to nepřijde za hodinu. A Vašku, tady jako to umění vlastně pracovat sám se sebou, dát sobě ten čas, to se naučil, nebo si k tomu vlastně taky došel? Došel. Protože já jsem byl ten člověk, co v 7 otevřel e-maily a pak ještě v 7 večer je otevřel znova. Takže právě v té operativě jsem byl dlouho a neměl jsem ten čas. A pak jsem si řekl, Vašku, proč jsi začal podnikat? Každý podnikatel mi řekne svoboda. A spousta podnikatelů řekne, pracují o víkendu. Takže začali pro svobodu a mají méně svobody než jejich zaměstnanci. Že já jsem si řekl, musíme si dát tam nějaký čas v kalendáři, kdy natvrdo si sám sobě dokážeš, že můžeš. A začalo to čtvrtky dopoledne. Takže čtvrtek dopoledne byla taková moje neděle, kdy jsem mohl dělat, co jsem chtěl a často to skončilo právě přemýšlením. Že jsem si vybral nějaké téma nebo nějakou otázku a dopoledne jsem přemýšlel. A jsem začal vidět, jak tu firmu posouvám, že vymýšlím nové strategie. Už nejsem zaseklý v té operativě a jdu tím stejným směrem, ale najednou mě napadlo, co kdybychom to dělali tímto způsobem. Tak jsem to prodloužil na celý čtvrtek. Že pak celý čtvrtek jsem měl vlastně sám pro sebe. No a teďka je to ve fázi, že jsem to posunul na vlastně víceméně, když necestuju, tak celé dopoledne. Takže vstanu a až do oběda jsem na druhém telefonu, kde mám režim letadlo, kde jenom budík a meditace a ten hlavní telefon zapnu až po obědě. Co děláš to dopoledne vlastně, jak pracuješ sám se sebou? Já to nazývám hluboké bloky a tam si dávám priority. Takové ty věci, které člověk, který je zaseklý v operativě, na ně nikdy nemá čas. Možná chceš vymyslet strategii, protože chceš začít dělat YouTube, nebo budovat osobní značku, nebo možná máš strategii, jak najmeš lepší lidi. Možná právě tam vytváříš nějaké nové procesy, tréninkové plány. Že tam právě dělám ty věci, které posouvají tu firmu nebo můj život kupředu. A ta operativa se děje až odpoledne. Okay. A někteří lidé mi řeknou, ale Vašku, to takhle nejde. No já jsem tak taky nezačal. Ale začal jsem si právě trénovat svou pravou ruku Andyho, který ze začátku mi pomohl s e-maily. To už mi pomohlo 1, 2 hodiny. Poté mi pomohlo s dalšími věci, dalšími. A v některých věcech mě tak nahradil, že vlastně ta firma jede stejným způsobem, jak kdybych tam byl. Ale do toho mám ráno čistě pro sebe.
Jak klíčový je najít si k sobě vlastně jako spolupracovníky nebo vlastně lidi do týmu, jak téhle disciplíně hledání toho správného člověka a pak o vytrénování, kolik tomu dáváš vlastně jako času? Spousta lidí si myslí, že když najmou člověka, tak najednou je to hotovo. Za mě, když najímám člověka, tak vím, že budu pracovat více. Že moje přesvědčení je, že když toho člověka dobře vytrénuju, tak poté bude samostatný a ušetří mi spoustu času. Že každý z nás narazí na svůj limit. Pro někoho je to 1 milion ročně, pro někoho 5 milionů ročně, ale narazí na svůj časový limit. Takže bez toho dalšího klíčového člověka se bude tápat kolem nějaké hrany, nebo pak bude přes hranu a odskáče to rodina nebo zdraví. V tom případě tedy já jsem věděl, že radši si vezmu člověka, který má méně zkušeností, že skrz svůj proces 90-denní výzvu ho dokážu vytrénovat. Takže například, kdybych nabíral obchodníky, tak upřímně nebudu nabírat lidi, co 20 let prodávali v korporátu. Že ti budou takový už zajetí, už budou mít nějaké principy, 20 let zkušeností. Ale radši bych vzal člověka, který dobře vypadá, dobře komunikuje, ale všechny ty další principy ho dokážu v následujících 3 až 6 měsících naučit. Okay. Já když jsem začínal v rádách, tak můj mentor mi od začátku říkal, buduj si tým, buduj si asistentky. Vidím kolem sebe spoustu makléřů i úspěšných, kteří vlastně všechno se snaží jako dělat sami. A vždycky je to tak, jak říkáš, narazej na svůj jako limit, buď časový, nebo i finanční a vlastně není tam pak ten rozvoj dál. V jaký moment ty jsi vlastně ve své kariéře začal vlastně si nabírat lidi, protože spousta lidí třeba na začátku, když mají tu kariéru, tak zvažují, mám ty svoje peníze dát na vzdělávání sebe, nebo už si mám vzít toho člověka a mít peněz a co když si nevydělám víc peněz, jo, takový vlastně to co se tím hodní hlavou. Pár věcí. První, nejlepší investice jsem já a můj tým. Proto jsem vydělával už stovky tisíc korun měsíčně a bydlel jsem u rodičů. Neměl jsem auto. Často to vidím u těch střelců, co vystřelí, pak naberou si závazky a najednou můžou investovat jenom 5 000. Vedle něho někdo může investovat 50 000, tak nabere asistentku, za 10 000 si koupí nějaké vzdělání a najednou jde 5krát rychleji. Takže do nějakého bodu fakt jsem investoval všechno do sebe nebo do svého týmu. A raději naberte dříve než později. Že když máte asistentku, která je nevyužitá, tak vám to dodá motivaci, abyste šli a nějakým způsobem ji zaměstnali. Takže nabrali nové zakázky například. Že nečekáš, tyjo, jsem na limitu, tak teď už. No ale pokud jsi na limitu, kdy budeš toho člověka trénovat? Že na to nemáš prostor. Proto já, kdybych byl na 80% své kapacity, už přemýšlím, jak to delegovat. A jednoduché cvičení, které k tomu může člověk použít, je vydělit jeho příjem počtem hodin, které pracuje. Ale ne takové to, že 2 hodiny na YouTube, to se nepočítá. Kdyby pracoval 5 hodin denně, to by byl v průměru, si myslím, jako velice optimistické, tak zjistí svoji hodinovku. A všechno pro mě, co je levnější než ta hodinovka, tak mi šetří peníze. Lidé opět to chápou na uklízečce. Třeba ví, OK, uklízečka stojí 600 korun, je moje hodinovka 1000, tak to dává smysl. A pak, když si vypočítají, kolik hodin, kolik 1000 stráví v e-mailech, tak zjistí, že asistentka by byla levná, protože třeba tráví 50 hodin měsíčně v e-mailech a její hodinovka je 1000, tak za 50 000, no levněji než 50 000 najdou člověka, kterým by jim s tím mohl pomoci. Okay. Najímání lidí vlastně je speciální disciplína. Co bys poradil vlastně člověku, který chce začít vlastně jako si tvořit svůj tým, ať dělá jakýkoliv obor, co jsou ty klíčové vlastně jako věci, co se já musím naučit a vlastně na co se musím soustředit, když tu práci předávám. Určitě je důležité zmínit, že v dnešní době osobní značka hraje velkou roli. Nebavíme se klidně o 10 000 sledujících, ale mikro osobní značka, což může být, že máš 4 000 sledujících, ale jsou to relevantní lidé. Takže to opět pomůže mít více kandidátů. Ale pak doporučuji mít tam nějaký dotazník, kde člověk už vyfiltruje, jestli ten člověk má potenciál nebo ne. A pak tam dávám úkol v tom dotazníku, abych si ověřil, že ten člověk umí to, co bude potřeba. Takže když jsem nabíral člověka, co bude stříhat videa, tak jsem tam nechal krátké video
a on ho musel střihnout a nahrát ho tam. Když jsem vybíral designéra, tak musel nadizajnovat nějaký prvek. Když jsem nabíral člověka, co bude komunikovat s lidmi, tak musel nahrát video. Že já si chci ihned ověřit, jestli má tu dovednost na danou pozici, a za druhé chci zjistit, jestli je ochotný dát něco předem. Že někdo mi napíše, Vašku, já ti to nebudu stříhat zadarmo. No takový člověk nepatří do mého týmu, protože velká hodnota, kterou já žiju, je dávat hodnotu zdarma. Takže pokud člověk není ochotný ani střihnout video, aby ukázal, co umí, tak nepatří do mého týmu. Takže tak to mám dotazník, z toho například vybereme 5 lidí a pak si má si už nějak zavolat. Ale to, co já vždycky nabírám, co je těžké natrénovat, je nějaká ta energie. Pokud ten člověk přijde a Vašku, tak to nevím, jestli zvládnu, jako možná, jo. A když je ten člověk takový ten zdravý a má tu chuť, tak radši vezmu člověka, co má tu chuť, méně dovedností, než člověk, co sice na papíře je extra kvalifikovaný a už je takový jako znuděný, už se mu tolik nechce. To je stejný v realitách. Já vždycky jsem říkal, je mi jedno, kdo tady bude, já jsem vyučený zedník obkladák, dejte mi člověka, který chce a všechno naučím. Přesně tak. Je tenhle ten jako chtíč pro mladý lidi, vlastně když hledají novou práci, je to něco, co se dá rozvíjet, jako že se to můžu naučit, protože spousta lidí, když chodí na pohovory, tak vlastně dopředu cítíš, že to tam chybí a to je vlastně z mýho pohledu je to dneska ta nejdůležitější věc, protože ty se vlastně jsi schopný dneska si troufnu říct naučit úplně cokoliv. 100%. Takže jak se vlastně pracuje tady s tím osobním nastavením, s tím chtíčem, abys vlastně jako byl tou přidanou hodnotou pro kohokoliv, vlastně pro koho budeš pracovat? Krásně to můžeme navázat na ten můj prvotní příběh, že musel jsem objevit nějaký ten důvod proč, tu vnitřní motivaci, když jsem si řekl tak a dost, a to zapálilo tu vnitřní motivaci. Takže já věřím, že každý ji má. Kdybys mi tady řekl, tady mám člověka, který je líný, kterému se nic nechce, tak já vím, že za nějaký čas dokážu mu pomoct ten oheň objevit. Nikdo není tak special, aby ho neměl. Ale spousta lidí právě na tom nepracuje. A jak ten důvod proč, no tu vnitřní motivaci objevíme, je opět, když se zastavíme. A začneme se ptát, proč vlastně chci tu práci? Vašku, proč vstáváš? Proč na sobě pracuješ? Proč chceš? A člověk objeví ten svůj motor. A pak všechno je jednodušší. Všechno. Já poznám hnedka, jestli člověk je hnaný vnitřní motivací nebo externí, že si chce jenom koupit auto a ukázat lidem ze střední, že je dobrý. Ten člověk to vzdá.